Dobré ráno, je pátek 7. dubna, 7:45 a já jsem zbalený, připravený vyrazit na další etapu. Nevím jak dalekou, těch 15 mil, jak to půjde. Tady pěkně teče voda, záchod, tamhle dole pod tím stromem je stolek a tam pod tím jsem měl stán, kempoval, tam jsem si dělal snídaní. Vlastní vlečky, jeden touce sejrem, zbytek nutely. No a teď vyrážím tadyhle zpět na PCT trail a postupně někam nahoru. Obloha je trošku zatažená, slunce trošku svítí, byl krásný východ slunce, ten jsem se vyfotil, to bylo nádherný, ještě teda než vyšel. Jinak noc byla přijatelně dobrá, ani ne moc chladná jako včera. Nejdřív jsem si slíknul bundu, pak zase ráno, když jsem byl na záchodě, tak jsem si zase oblík. Takže to bylo celkem v pohodě. No a tady jsem zpátky na trailu, takže tudy pokračujeme dál. Taky po takovémhle terénu člověk musí chodit. Samý šutry. Tak zase už chodím pěkně po sněhu. Uvidíme tady za kopcem, jak to bude vypadat. We ran so fast up the mountain as the sun fell on. We climbed so high to chase the lights and from the sunset glow. This time won't wait for us. It fades away so fast. And soon these days will pass. So make these moments last. Co byste nevěřili, že tohle je oficiální trail? Minimálně 2 metry pod sněhem. Tak takhle za zatáčku. Místama je to zmrzlý, místama už to je měkký. Ale opravdu tohle je trail PCT. Takže mám tady bramborovou kaši. Pěknou. Horkou. Tomu si dám dvě zvířky, takže mám v podstatě oběd kaši s hovězím. Pak si dám ještě jabko, který si plávnu. No a na závěr čokoládičku s M&M's. Takže teď je 12 hodin 5 minut. Nadmořská výška 2360 metrů. Takže jdu zase po sněhu. Já mám nějaký lom. Výhledy krásný. No, tady trošku stezka. Chvilku možná půjdu po stezce, ale tamhle na druhé straně už zase po sněhu. Takže tak. Tak tohle je jezero Big Bear Lake. A tamhle jsem byl včera dokoupit jídlo a na hamburgeru. Teď je 1:15 odpoledne
Já už jsem konečně na jižním svahu a už se jde mnohem líp. Celý dopoledne jsem šel výhradně po sněhu severním svahem. Tady jsem přišel, jsou 3 hodiny odpoledne, jdu zase jenom po sněhu a tamhle mám někam namířeno. Asi hodně náročný. Teď si dáme 10 metrů po stezce a pak zase po sněhu. Až tamhle a pak zřejmě asi dolů, protože by se to mělo snižovat. A tamhle vzdáli, myslím, že je v rajtu. Takže teď jsem trošku zešel ze sněhu na chvíli, protože vidím, kam půjdu. Ještě to mám 1,7 míle na kempoviště. Doufám, že to tam nějak do 6 stihnu. 5, 3, za 10, 5. Ale musím jít tamhle. Takhle dolů, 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 po sněhu a tam. Takže dneska byl celý den na sněhu a ve sněhu a pořád sněhem, protože tyhle ty kousíčky 100 metrový, 50 metrový, to nemůže člověk počítat. Takže je 5:30, pátek 7. A já jsem konečně dorazil do kempu. Tady asi si rozdělám stán. Tam teče potůček asi. Super, tady je ohniště. Tady lavice. A tamhle vzadu je kadibudka. A já ji půjdu hnedka vyzkoušet. Úplně na čas. Takže ahoj, je 6:30 večer. Pátek 7. dubna. A já jsem v kempu na 285. míli. Dneska jsem ušel 17 mil a většinou toho ve sněhu. Možná 3 míle po trailu, jinak většinou furt ve sněhu. No ale nevadí. Bylo hezky, krásný počasí bylo, takže to bylo nádhera. To jsem rád, že mě přálo počasí, že bylo teplo, nefoukalo. A tady mám připravený stán na kempovacím místě oficiálním. Tady nějaká ohrada, nevím na co. Tam si suším ponožky a vložky, protože všechno mokrý. Takže tady mám krásně stan připravený. Mám tady kempovací stůl. Nádhera. Takže dneska budou sendviče se šunkou. Turky. Nevím. Se sejrem. Tady mám polívku už uvařenou pěkně. Jen tak na zahřátí. Pak možná sladkost, nevím, jestli jabko si nechám na zítra. Samozřejmě nutelu, kilovku sebou táhnu. Kilo nutely. Sladkosti tu mám na potom. Tady suším boty ještě. Ty jsou durch mokrý. Úplně, takže ty budou ráno zmrzlý. Ale co se dá dělat? No ale hlavní výhoda tohle kempu, co jsem tady náhodou zahlíd a našel jsem, že jsem si udělal táborák. Takže se dneska i ohřeju. Našel jsem krásně suchý dřívy. Pěkně mě to hoří. Takže to je super. Takže dnešek hodně náročnej. Hodně náročnej, 17 mil ve sněhu, ale jsem tam, kde jsem chtěl původně bejt. A zítra už by to mělo být lepší. Uvidíme, jaký bude počasí. Trošku se to tady zatahuje, ale ona se to vybere zase. Není tady sice signál, tady je potok hnedka. Tam je záchod, ten jsem vyzkoušel, super. Takže jsem nemusel kopat díru. No a já se jdu najíst, no a spát, takže zase zítra, čau.